Jedno papadlo vypadá, že jsem dostal. Ne, nedostal. Už to nestřílí. Fuj, tak to byla ošklivá smrt, ale zase mi nějak zlobějí ty zbraně doprčit. To mám celý nějaký zachybovaný. Vždycky to nabiju a pak to nechce vystřelit. Ale jako roztrhalo to zajímavě, že jo, na ty kusy. No jo. Tak co já vím, jak na to? No aspoň, že se nemusím vracet tak daleko. Takže si to zase všechno nabijeme. Kolik toho mám v tom inventáři vůbec? Moc ne, no. Jedině, že bych šel s tou pilou, anebo... Já budu muset tam jít asi blízko. Už to tak vypadá. Kurníka, jak funguje ta litrová zbraň? No. Tak uvidím, snad to bude fungovat i teď. Zero gravity. To je hrozný prostředí. Ale ne, tebe jsem nechtěl, kamaráde. Tak postahuju si tady ty věci. Někde tady ještě něco bylo, jo. Ano. Tady to jsem chtěl. A to je asi tak všechno. Tuhle tu hlavu si vezmu, pač mě tady trošku překáží. To je hrozný. Jo. Tak lidi, držte mi palce. Kamaráde, musíš se trošku hejbat. Jo, jo. Mně tady ta laserová pistole nefunguje. Teda lidi, tohle je fakt prstní. Ach jo. Tak která? Cože? Hezky.
ještě jeden. Tak pojď, ten záku jeden. Cože? Pomoc! Já už asi vím. Já jsem pěkný trouba. Pomoc! Tak to je konec lidi, tak pardon, ale tohle to nezvládnu. Sorry. Sorry lidi. Ale snažil jsem se. To musíte uznat. Takže já mu můžu vracet... Kdo ví, kam mě to teď vrátí? No to je jedno. Já mu můžu ty jeho... bouchačky, co po mně háže, vracet zpátky.